Čau, já jsem Slávek a vítejte na 7. autorském čtení z knihy Počkej si, stopařů v průvodce zeměkoulí. A tady tu knížku jsem napsal v listopadu a každý týden z ní čtu kratonkej příběh. Dnes se podíváme na sever a to už hodně dávno. Norsko 2007. Pojedeme na polární kruh, mám na to 2 týdny, napsal mi Mori. Jakožto zkušený stopaři vytiskli jsme si 2 cedule, Polar Circle a Dom. První z nich jsme vytáhli hned v Plzni a dostala nás až do Kazněva, 18 kilometrů. Tam jsme snědli zásobu řízku od maminky, což nás nakoplo a začalo se nám dařit. Poprvé v životě jsme si stopli autobus a navíc až do mostu. Tohle bude dobrý výlet, odhadoval Tomori. Během dalšího dne jsme dostopovali do Rostoku a nastoupili na trajekt do Švédska. Ve Švédsku jsme si tak postávali na opravdu blbým místě, když v opačném směru projel český kamion a odbočil na nedalekou benzínku. Všim sis? Všim. Připrav ceduli domů, kdyby jel zase zpátky. A opravdu, řidič nám ukazoval, že jede na sever a ne domů. Vždyť mi taky. Takže uprostřed Švédska nám zastavil kamion, my otevřeli dveře a hezky česky jsme pozdravili. Řidič se uchechtl, jsem Karel, bylo mi jasný, že jste Češi. Na takhle blbém místě můžou stopovat jenom Češi. Tak to bylo rychlý, jako vždycky. A koukneme se na nějaký fotky, ne? Tak tady to je celá mapka, vycházelo to na tu cestu, že vždycky jeden stát, jedno město, takže jeden první den Česká republika, druhý den Německo, třetí den Švýcarsko, pak týden po Norsku a pak zase jeden den, jeden den, jeden den, nebo to bylo možná malinko víc. No a tady to je fotka z Plzně, z cedulí Polární kruh, Polar Circle. A tady baštíme řízky v Kazněvě. Prosím vás, je to rok 2007, jo? Takže 14 let zpátky. A tady to je náš stopnutý autobus a tady to je náš stopnutý kamion. Prosím vás, kdybyste podle té fotky někdo našeho řidiče poznal, tak nás propojte, já bych ho hrozně rád chtěl pozvat na pivo. No a tady už profi cedule z domů, tady už jedeme vlastně domů, opravdu domů jako domů a stopujeme úplně ze špičky Dánska a za tou cedulí, jak správně stopaři poznali, už se stopovat nesmí. A my stojíme přesně před tou cedulí, dost často jsme se o ní opírali, což se legálně může a to auto, když zastaví, tak přesně můžete vidět, že zastaví až za cedulí, kde už jako nemůže. Takže už jsme to rebelovali. A tady to je fotka z Osla, jakože jsme se tam fakt dostali a před budovou parlamentu jsme si udělali polívku z pytlíku. No a proč dneska povídáme zrovna o Norsku, zrovna o Skandinávii? Protože kamarád Karel Štěpánek, alias Travel Forever a Jarda Bouzek, fotograf, rozjíždí takovou svoji malou show. Jsou trošku vtipný a občas budou trošku trapný, ale snaží se, dělají to dobře. A já doporučím, abyste se ve čtvrtek koukali. A odkaz dám v bio, někde, nějak, asi v komentáři. A já vím, že tady už, že toho je hrozně moc, že všichni každý den koukáte na cestoklub.cz a že prostě nestíháte, ale věřím tomu, že by to mohlo být docela dobrý. Tak se mnou pojďte taky koukat. No a díky, že jste dokoukali až sem do konce a nejspíš se uvidíme zase příští týden, ne? Tak čau.